Na vyhlášení cen Žebřík, je to už 27. ročník. Jsou to vaše ceny. Vy jako diváci, jako fanoušci jste rozhodli o tom, kdo si převezme tyto ale nesmírně prestižní ceny. Dámy a pánové, ale samozřejmě my o tom nevíme zase tolik a proto sem pozveme prezidenta těchto cen a tím je Jarda Hudec. Šéfredaktor iReportu. Dámy a pánové, já bych chtěl především poděkovat fanouškům hudby a hlasujícím, kteří hlasovali během celého ledna a února na stránkách anketažebřík.cz a díky nimž vlastně můžeme tady ty ceny předávat. Přeju příjemnou zábavu a teď vám ještě představíme ceny. Takže poprosím takhle trošku možná výš, to je speciální ocenění, který předáme dnes osobnosti žebříku. Dále tam máme krásnou cenu pro první místa. Autorem těch cen je opět renomovaný sochař a výtvarník Václav Česák. Moc děkujeme a potlesk pro ně, prosím. Děkujeme vám za ty ceny. Děkujeme vám. Dámy a pánové, přichází Tomáš Klus. Dobré ráno všem, co taky vstali před chvílí, co mají ještě předtím, než je něco rozčílí. Dobré ráno všem lidem. Dobré ráno všem lidem. Chlápek v autě stojí blbec, ač má zelenou, tak troubem spěchám kam se. Můžu vzpomenout, já neumím žít s klidem. Já neumím žít s klidem. Hluboce mě ranil, raní místo prádil. Slova toho pána vždy jen stěží, přežil svým. Nesouhlasím v ničem. S ním nesouhlasím v ničem. Šéf se po mně svezl kvůli vlastní blbosti. Polikám to znova a ten důvod je prostý. Jsem uvnitř dost poničen. Jsem uvnitř dost poničen. Oh, oh, oh. A co když to takhle nechci? Co když se opravdu snažím najít klid? Proč končím po první lekci? Těm, co trochu trpí, že za tramvaj nevětrá. Dobré ráno všem lidem. Dobré ráno všem lidem. Na nábřeží Gilčo hlídce za nesvícení. Nadávám, že pomáhat a chránit to není. Já neumím žít s klidem. Já neumím žít s klidem. Co když to takhle nechci? Co když se opravdu snažím najít klid? Proč končím po první lekci? Kterou život mě obdaří?
lavice se paní čílí, že nemám drobné. Vyměním s ní pohled, vzájemně se probodnem, tak odcházím bez novin. Tak odcházím bez novin. Holka s pokladničkou, že chce přispět na děti. Dělám, že jí nevidím, však cítím napětí. Jsem opravdu takový, to jsem opravdu takový. Oh, oh, oh. Bože, a co když to takhle nechci? Co když se opravdu snažím najít klid, ať končím po první lekci? Pojďme k první kategorii a tou je zpěvák roku. Tím, co bylo, vždyť minulost je fake, tak popojedem dál. Marek Ztracený! Mám velkou radost, o to větší, že se to vyhlašuje, nebo že ji dostávám tady v Plzni, kde je můj druhý domov a jsou tady mý kamarádi. Vždycky Plzeň! S oceněním mám radost, protože jsem tady před 10 lety, nebo před 9 lety hrál a záviděl jsem každému, kdo cenu dostával. Doufal jsem, že jednou by to mohlo přijít tam k nám na Šumavu, tady ke mně, ale to z toho vyšlo, takže moc krát děkuju, vážím si toho. Zarevatero rami, arevatero řekami, leží krajlí bezny jak z reklamy. Tam pravdě pšenka nekvete, člověk zde vyvinul se z prasete. Hodiny sametové rubáše, co jej loví zbytky guláše. Z plastových talířků kartou ze zlata a přitom poslouchají poupata. A tváře se tam nemění, pouze tituly a příjmení, a kdo má peníze, vystaví svou mordu u dálnice na billboardu. Potom řidič skutku tvrdý chleba má furt ondrou a s lumpama učí se všechna hesla z paměti a pak ty keci hustí do dětí. Za co, pane Bože, za co trysáš tento prostý lid? Za co, pane Bože, za co nechal z nás se napálit? Za co, pane Bože, za co zas 4 roky v prdeli? Za co, pane Bože, za co omluv mě, že jsem tak smělý? Mezi pány panuje věčná neschoda, ze zvrchu to žduj musí ze spoda, aby ochránil volíče občana před kapitalistickýma zrůdama. Tak jedni krádou pro lidi a druzí od lidí, případné aférky se pod stůl odklidí. Hlavně dodržovat všechny zásady, nejlíp se špína kýda za zády. Leda už tajím svoji příslušnost, se mi co vyměnila hrubost za slušnost. Po sedmi nejlíbí morální předloj, čili papalaši hrající si náboje. Povinné školení pro všechny poslance, lekce planého švánění, lekce arogance. A místo poletní debaty z prdu kulička, ať zkvěta naše zemička. Za co, pane Bože, za co trestáš tento prostý lid? Za co, pane Bože, za co nechá z nás se napálit? Za co, pane Bože, za co za 4 roky v prdeli? Za co, pane Bože, za co chceš, abychom trpěli? Čaute, já jsem Petr Žálka. Jsem přišel na Futury. Keď si tu na, daj ruku hore. Keď si tu na, daj
exitu nadaj nohu hore! Čuje, sa nedáte zmanipulovať! Tu ešte zíš k tomu všemu, hledám nohy nešťastným řešením v extrému. O ten bacha na rudej koalice, vzpomeňme, jaká je pod řešným stolice! Nedávno přišla jedna děcivá zpráva, že se zasevali dělníci tentokrát zprava, poznávacím vznamení, co holé hlavy, nezdálo se jim. A ústavy přes to všechno, co mi to kraj zažívá, to by jak všechny nepokoje v pajzlu ubyva a stále věří na rytíře z pláníku. Přijdou zvolil na nadvičkávací taktiku, tak si tu pomalu každý svůj život mě, zůstej k tradici, ruka ruku mi je upřímně řečeno, trochu tesno mě, že nám začíná demokracie. Za co, pane Bože, za co? Trestáš se to prostý lid. Za co, pane Bože, za co? Nechal se nás se napálit. Za co, pane Bože, za co? Na 4 roky v prdeli. Za co, pane Bože, za co? Hej, lidi, jste skvělí! Kdo obsadil první příčku v kategorii film? Tak do roboty! Ty izolační dveře vůbec neodpovídají normám. 11. se otevře podle plánu. To ti neprojde. Jestli se mu něco stane, zabiju tě. Je to film Dokola 61. A protože jeho autoři nemohli dorazit, tak jediný skutečně pověřený a úctyhodný člověk, který tuto cenu může převzít a předat je Davidu Ondříčkovi, je Jakub Kohák! Ano, Ježíš, to jsem nečekal! Děkuji vám. V tuto chvíli v tomto sále není lepší režisér, než jsem já. To znamená, přebírám to já. Velký potlesk pro Jakuba Koháka. Děkuji vám. Ať žiju, teda ať je film Dukla 61. Já to režisérovi samozřejmě předám. Oh yeah! Halo, pane, vy s výhledem na celý svět, co se stane, když neumím dát odpověď, snad se nezlobíte, snad mi to odpustíte, vždyť víte, že chci do nebe, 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 do nebe. Do nebe, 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 do nebezpečná. Hello, pane! Vy s šedivými fousy, jak poznat nepoznany, jak štěstí nevytrousit, jak se nadechnout a zůstat živost rád. Jestli čítí plout, to bych taky věděl rád. Do nebe, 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 do nebe. Co vy, slečno, tady tak opřená o zábradlí? Vypadáte, že vás to zrovna moc nebere. My jsme chlapci trošku poslední dobou malinko zvadlí. Je to tím, že nás vždycky v pět ráno nějaké dítě probere. Ale říkám si, tak to zkusím, zatrstát si mezi váma. Mám tu sympatické obličeje, ať už je to pán a nebo dáma. Pěkně se hýbeš, ty máš ale talent na pohyb. Já vím, že jsem jenom takový ostravský cip. Nazdar, čau, ahoj, babi, jak se tady bavíte? Je to tak hezké, když mi pak vypravíte, jaké to bylo, když jsme spolu tančili. Pivo je dobré a publikum šílí. Ty už máš celá rudy nos. A
podívej se na mě, jdu za tebou celou cestu, bos. Jo, jo, je to tak, skutečně moc si to sluší. Já teďkom nastraž, můj příteli uši. Dáme si tady teďkom fotečku s touhle dámou. Já se vrátím zpět tam, kde je můj svět. Ano, opravdu, tady někdo rozlil pivo. To mi zas budou dneska smrdět nohy. Nedá se nic dělat, občas mýho těla jdou zvláštní pachy. Ale jsem šťastný, že jsem tady a fakt to nedělám pro prachy. Já dostávám dárek, to je od tebe tak pěkné. Jo, jistě pozdravím jí, jsem zvědavý, co na to řekne. Teď už jdu zpátky, nebavte se tady, tady je vystoupení. Jistě jsem tady nyní k dispozici pro focení. Jen se omlouvám, že už jsem tak dost spocený. Jistě, samozřejmě ještě jednu fotku a pak se vrátí. Chtěl bych ještě říct, že dneska kromě dne žen musím to říct, abych byl zcela spokojen. Je vyhlášena akce vlajka pro Tibet, protože baby, tam je to very bad, tam je to very bad, do prdele s Čínou, raz, dva, tři, čtyři, a těch to žena! No nebe, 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 no yeah, ooh, yeah, yeah, ooh, yeah, yeah. Děkujeme. Další kategorie, která jsem pochopitelně zcela jistě patří, je kategorie album. Vím, vážím se toho, čím vším se žena projde na svých nohou bolestí. Tomáš Klus. Vážení přátelé, já bych vám chtěl poděkovat za to, že jste hlasovali velice dobře, s vkusem, elegancí a pokorou. Já bych chtěl speciálně poděkovat všem lidem, kteří se na té desce podíleli, a všichni ti lidé jsou na té desce vyfoceni. Takže když budete chtít vědět, kdo všechno může za to, že máme tu cenu, tak si kupte tu desku. Díky. Kadeře padaly k zemi a zmíraly. Kadeře padaly jak růže do hrobu. Železná železe otáčela. Šedaví pánové v zrcadle kolem stěn jenom se dívali, jenom se dívali. Že už je chlapeček chyce na obelstě v té bílé zástěře kolem krku. Jeden z nich kulhavý učitel na čelo zasmál se na hlas a všichni se pohnuli. Zasmál se na hlas a ono to zaznělo jako kus masa, když pleskne o zem. Učeň se dívá na malého chlapečka, jak malé zvíře se dívá pána jiné. Ještě nechytit a rváti si cizího, ale už přece. Ráno si staví svou růžovou bandasku,
na malá kamínka, na vinskách cípáč. A proto účňovi všelijaké myšlenky jsou vždycky vážné. Toužení svědící jak uhry pod mílem, toužení svědící pomalé šatnářce, sedává v kavárně pod svými kabáty jako podle mýho běšec. Stříhali dohola malého chlapečka, dívat se na sebe, nesmět se pohnouti, nesmět se pohnouti na židli z železa. Už mu to začalo. Děkujeme moc. Tak a teďka přichází velice vzácný okamžik. Dámy a pánové, v tuto chvíli budeme udělovat, nebo ne teda my samozřejmě. Spolu ne, udělovat. Ale bude se udělovat speciální cena. A proto bychom sem pozvali opět pana krále cen žebřík Jardu Hudce. Nebudu mluvit dlouze, vlastně nebudu mluvit vůbec. Řeknu jenom Vladimír Mišík. Speciální cenu na žebříku za rok 2018. My ho požádáme, samozřejmě požádáme o pár slov. O pár slov. Mě napsali do mailu, že něco dostanou, tak já jsem si myslel, že dostanou nějaký plzeňský piva. A vůbec jsem nečekal tuhle pěknou sošku. Dneska má narozeniny, přátelé, to je frajer. Velký Vladimír Mišík má narozeniny. Co byste vzkázal vašim fanouškům? Ježíš, co bych já jim mohl tak vzkázat ve svých 72 letech, aby žili zdravě, to my jsme nežili, že jo? A taková jako možná informace, že stáří není pro žádný zbabělce. U nádraží za pátým rohem, naschledanou, myslím tím s Bohem. Mám tebe jenom a zavazadla. Nestůj tolik průjezde, byla by suvaná. Nestůj tolik průjezde, byla by suvaná. Posté uší na srdce kladu, sleduj mne v snách a v jízdním řádu. Marně jí líčím a marně říkám, já přece jenom odjíždím, já nezanikám. Já přece jenom odjíždím, já nezanikám. Mám vztek a praží na malém nádraží. Mám vztek a praží na malém nádraží. Nádraží. Thank you.
další na srdce kladu. Sleduj mne v snách a význím zádu. Marně jí líčím a marně říkám, já přece jenom odjíždím, já nezanikám. Já přece jenom odjíždím, já nezanikám. Na malém nádraží mám vztek a praží. Na malém nádraží, nádraží. Takže děkujeme moc a tak přijdou další kapely a veselo. Nyní nás čeká kategorie... Vyloženě vizuální kategorie, kategorie videoklip. Kapitán Demo a klip Zlatíčka. Je to on. Je to on sám kapitán. Já bych chtěla moc poděkovat celému týmu, který na tom klipu pracoval. A chtěla bych poděkovat Jiřímu Boreanovi, který tady dneska s náma není, protože má angínu a leží doma, a že přesvědčil pana mistra Dema, aby mi režii tohoto videoklipu svěřil. Děkuji. My jsme vyhráli zpěváka roku, nebo co jsme to vyhráli? My jsme prostě vyhráli. Jsme vyhráli jako p***ovinu, nevím, co to je. Nějakou cenu jsme dostali, vrážko, ale to nevadí, ale důležitý je, že my jsme show business. Ta cena na mě je moc lehká. My zásadně neděkujeme, bráško, všichni děkujou nám. Já bych chtěl jenom říct důležitou věc. Řidič bílé dodávky SPZ S06-2263 a hasičského vozu poznávací značky 6A2, ať si laskavě odparkuje a uvolní místo pro naši limuzínu. Mějte se. Nazdar. Gratulujeme kapitánovi Demovi, paní režisérce Burianové. Dámy a pánové, Midi Repiket!
předvést své pěvecké výkony. Jste všichni připraveni si zdáme zaspívat? Tak jo. Dámy mají přednost. La, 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 la. Kategorie objev roku. Oh, la, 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 nová krev. Gratulujeme k prvnímu místu v kategorii objev roku. Máte pojetí vůbec, kdo jsme? Máme. Tak the, Silver Spoons. The Silver Spoons. Šampioni v kategorii objev roku. A my jsme jim tady několikrát řekli, takže teď už to jakoby vědí. We've got the award now. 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 We've got the motherfucking award. We've got the motherfucking award.
kategorie zpěvačka roku. 5 švec nebo 1350. Kolik Bára Poláková! Ideální životů 1350. Já se toho moc vážím opravdu o to víc, že jste to vy, kteří ty hlasy poslali. Je to strašně pro mě dojemný a doufám, že ještě vám zahrajeme spoustu koncertů, který vám rozdají trochu radosti. Bára Poláková! Před námi skvělá věc, kategorie akce. A my už se těšíme, kdo získal první místo. Je to, přátelé, Marpo a Trouble Gang za O2 Arenu. Mikrofon už je v rukou Marpa a jdeme na to. My vám sem strašně no a už je to... Malá havárie, to se stává. To se v Trouble Gangu stává. Já bych to zkusila možná. Proto to je také Trouble Gang, že ano, ovšem. My vám sem strašně poděkovat, protože ta show pro nás znamenala hrozně moc. A já vlastně nevím, co mám říkat, protože my tak jako mejdaníme už od 8 a každopádně užijte si mejdana, děkujem. Pro nás to znamená hodně, protože tahle složka nás stála milion, že jsme milion minus za O2 Arenu, takže za to moc krát díky. Já věřím, že jste se dneska všichni přišli pobavit takhle při pátku, mám pravdu. Přišli jste se nejen pobavit a nejen trochu popít, ale i trochu zatancovat. Moje jediný přání je, abyste právě teď vytancovali všechny své starosti platí. Úplně všechny, všechny skoro i starosti poslední a týdne. Uděláte to pro nás.
Divokej Bill! Divokej Bill! Milujeme vás! Štěpáne! Vyši kůži! Čeká kategorie skupina. Monkey Business, přátelé. Dámy a pánové, Matěj Rupert a Tereza Černochová právě přicházejí na pódium. Ano, je to tak, právě se ocitají zde. Kapela, která nemá hranic. Nejsválnatější zpěvák České republiky. A taky nejvyšší, je to on. Cože? Já nevím, já tě neslyším. Matěj, já bych si chtěla něco říct, ale asi až jinde a jinde. Vydržte někomu to, prosím vás. Promiňte, my tady něco máme. Vydržte to, chviličku. Chceš někomu poděkovat za to, jak jste skvělí? Došly mu slova, nechápu proč. A dobře, v pořádku, odcházím, vím, kdo je tady královnou. Já osobně jsem se vždycky v Monkey Business cítil výborně. Cítím se dneska ještě líp, právě proto, že jsme nejlepší kapelou roku, nejenom podle vás, ale i podle Akademie populární hudby. My jsme v úterý, to si myslím, že zaslouží potlesk, ano. My jsme Bravo. V úterý... To jsou šampioni! My jsme bojali za svého anděla a strašně si vážíme, že jsme pojali i svůj žebřík. Strašně moc vám děkujeme a milujeme vás a milujeme Plzeň. A my milujeme vás doopravdy, opravdicky. Ano. A já chci být dneska na hotelu s tebou, Ivo. Tereza Černochová, Matěj Rupert, Monkey Business! Zapalovače nebo mobily, ať to rozsvítíme. Pěkný mobil. Yeah. Malování po zdekolejma rukama těch.
Adam Karlík. Vida pospívá. To je to tvoje malování vzdušnej zámku, malování po svěkolej. Úplně sami, jo? Děkujeme těmto lidem, organizátorům, hudebnímu magazínu i Report plzeňskému kraji a městu Plzeň. Záštitu nad žebříkem převzal primátor města Plzně, pan Martin Baxa. Ekopartnerem je Samosebou CZ. Díky Samosebou na žebříku opět třídíme odpad. Prosím, 10minutový potlesk. Tak, přátelé, chvála Bohu, přátelé, my se s vámi loučíme. My vám moc děkujeme za vaši trpělivost, za vaši energii, ano. Za to, že jste nás vydrželi, podrželi, nadrželi, protože my jsme vás viděli a hned jsme byli nadržení moderovat. My jsme moderovali jako nikdy nikdo předtím a doufejme, že ani nikdy nikdo potom. Ano, já jsem dostal kytičku pro nejhezčího člověka dnešního večera. Ale já si nenechám, já ji někomu dám. Ivo, já ji dám. Rups, hele. Tak a dost, takhle, to skončilo. Takhle tady jako ne, jak, opravdu, jako Špotáková háže ten oštěp. Vás čeká pařba, mě čeká D5-ka. Pojďme si říct, že to bylo krásné, už je to dlouhý. Byli jste skvělí, máme vás rádi, ať je žebřík. 2018 a příští rok. Zase 2019. Čau, užijte si večer. Jste unavený, jedna hodina, nejste zvyklí. No, tady se chodí spát 10, vole. Benjo! Kroužila kryla mi záda, souložila kouzla mi ho měla mě ráda, po háninách čičem brněla jak káča, moje milá blakala. Utíkala pryč, nevěděla kam, pletla na mě pič, já byl na to sám. Pič, po háninách čičem brněla jak káča, moje milá blakala. Hlásila se o svý práva, motala se na mě krase, uvalská tráva. Pohání rátičem vrněla jak káča, moje milá blaká. Moje milá blaká, moje milá blaká. Moje milá blaká, pozdravuj po cestný, světky malej, kroku nalej, pozdravuj. Cestý, svět je zlej, co když se nevrátí, co když se nevrátí, plaká, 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 plaká. Pozdravuj, po cestý, svět je malej, dokonalej, pozdravuj, po cestý, svět je zlej, co když se nevrátí, co když se nevrátí, plaká. Co by se nevrátí, co by se nevrátí, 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 nevrátí.
Have you?